krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou teda oblíbenci za červen, protože já to mám říkat nějaký hrozně posunutý, minule jsem to právě taky dělala až koncem měsíce, tak mi bylo blbý hned za dva týdny dělat další, tak jsem to udělala zase až teďka. No a vybrala jsem teda věci, které jsem používala pravidelně celý měsíc a užívala jsem si je, no a já vám teďka ukážu teda, který to jsou. Tak jako první moje největší láska za poslední dobu je tenhle ten krásný bronzer od Makeup Revolution, nebo I Love Makeup, I Heart Makeup, nevím, ale je gigantický a je úžasný. Je strašně hezky namletej, je to úžasná barva, má takhle relief těch I Heart a je naprosto dokonalý, fakt se krásně sedne na pleť, jak vidíte. A nevím, co jiného říct, ještě hezky voní. Ta barva je prostě dokonalá, to je přesně barva mýho opálení, takže to vypadá hrozně přirozeně, je to fakt úžasný odstín. Vůbec neflekatí, krásně se blendí, když toho nanesete moc, tak se to dá pořád hezky rozblendit do ztracena. A nevím, co ještě jiného o něm říct, prostě je dokonalý. Dál tu mám tvářenku od Makeup Revolution a tohle je tady. A to je tady tahleta Vivid Baked Blush, je to zapečená tvářenka. A už jsem vám to ukazovala v nákupech, ale já to prostě musela zařadit ještě do oblíbenců, protože to jsou tak úžasné věci. Spolu tvoří úplně úžasný kombo, je to nádherná tvářenka, je zapečená teda, má v sobě takový různý odlesky, je maličko, taková leská, jenom maličko, fakt úplně nepatrně, dodá takový hezký šín, nevím, jak jinak bych to řekla, a je vážně krásná, je to taková růžová, když se to celý smíchá, tak je to taková růžová prostě, ale nádherná, vidíte, jak se jenom takhle chce laskne, přirozeně. A tohle je teda odstín Loved Me The Best. Je maličká, ale vydrží věky, stačí fakt úplně maličko, protože pořád mám ještě na další čáru a třetí, čtvrtou čáru, protože je fakt pigmentovaná jako blázen. Dál tu mám jeden sprcháč a tohle je teda od Avonu. A tohle je svůní teda manga a co to je? Granátovýho jablka, nebo je to mango? Jo, mango a granátový jablko, to je prostě moje nejoblíbenější kombinace právě od Avonu tady těch vůní. A já to mám ráda právě i strašně v tom spreji. A tohle je teda sprcháč a ta pokožka potom tak nádherně voní. I docela dlouho, jako ještě ráno po probuzení jsem to na sobě cítila od večera, takže vydrží docela dlouho, je to taková fakt letní, sladká, ovocná vůně, takže to fakt doporučuju, je to úžasný. Další věc je teda taky od Avonu a je to teda tělovej spray a tohle teda není z té řady granátového jablka, ale tohle nějaká borůvka a orchidej a voní to taky naprosto božsky, je to zase sladký, víc tam cítím teda tu borůvku, jo, to je prostě čistě borůvková vůně, sladká, hodně sladká, bacha na včely, ale je to vážně, navíc to osvěží, když to na sebe dáte, já tak ty spreje úplně zbožňuju, mám jich hodně, mám snad skoro všechny, no všechny asi ne, ale aspoň ty čtyři asi mám, ale jsou fakt úžasný, prostě na léto tohle je jako bezkonkurenční věc, to se fakt jako hodí a tohle je hezká vůně. Příjemná. Další problém k létu patří teda zapařené nohy v botech. Když si omylem teda vezmete nějaký uzavřený a zrovna nemůžete jít v žabkách, protože já v nich řídit neumím, takže si musím vždycky do auta vzít aspoň nějaký uzavřený, aby mi nespadly z nohy. No a jak je v tom autě hrozně vedro, tak se vám samozřejmě spotí noha a hodí se pak tohleto. Je to teda deodorant do bot a vážně to jako překryje zápach, jo. Mám to vyzkoušení. Mě to prostě připomíná bublifuk. Mě to připomíná bublifuk. To jo, prostě hned jsem v dětství zpátky a foukám bubliny. Jo, to přesně ta vůně. Ale to je jako příjemný, to jako jo. Je to taková čistá vůně, no. Bublifuk je v podstatě jar, že jo. Takže čistá vůně po nádobí. Ale lepší než za podspod, ne? Pak tu mám teda další vůni a tuhle já hrozně ráda právě používám v létě. Ona je taková sice silná,
ale mě na to léto se prostě nějak hodí, nevím, mám ji spojenou prostě s letem. Je to teda tady ta Beckham Signature, tady ta fialová. Je to hodně silná vůně, asi ne každý ji snese. Je taková, řekla bych ji možná trošku kořeněná, což já jako obvykle jako nemusím, ale zrovna tady to je tak povedená, že to je moje oblíbená vůňavka. Já jsem ji dřív používala v takový té toaletce a teď ještě mám pořád tady tuhletu jako lepší, vůňavější, ta vydrží teda jako fakt celý den. A mám ji ráda na leto, beru si teda na dovolenou, která hezky vonila. Dál tu mám řasenku od Essence a tohle teda Maximum Definition Volume Mascara. Tady tahle ta oranžová, je to hodně jejich stará řasenka a je vážně dobrá. Ona má hrozně hezký kartáček, má teda silikonový kartáček a on je takhle na konci zúžený, takže se krásně dostane k řasám i na spodní řasy. Mě to dneska nechce nějak ostřit, že? Jo, tak takhle má krásný kartáček, jako je fakt povedená. Řasy krásně pročeše, prodlouží, zahustí. Teď ji teda mám a ty řasy jsou z ní fakt hrozně hezký. Jako poznám velký rozdíl, když použiju třeba jinou řasenku a pak tady tu, tak úplně vidím, že ty řasy jsou mnohem, mnohem hezčí než s jakoukoliv jinou asi nějakou obyč. A tohle je vážně dobrá, za ty peníze jako úžasný. Mám tu tušku Narty, taky od Essence, je to ta Long Lasting a tohle je v odstínu 08 Girl Next Door. Je to teda hodně, hodně nude, taková prostě klasická nude, mám ji teďka teda na rtech, ona je fakt úplně nepatrná, jo. Bude vidět asi spíš na světlejších rtech, jenom to je takový, když chcete jenom dodat rtům takový jako jemný nádech do nude, nebo prostě abyste něco na těch rtech měli. Já mám teďka svočnu, víte, že ona je vážně jako taková nepatrná, že udělá jenom fakt úplně jako lehounký nádech, ale vypadá moc hezky na rtech, právě dodá takový jako lehký šmrc. A vydrží taky docela dlouho. No a mám tu poslední věc, a to je teda z oblečení. A jsou to tyhle ty takový kalhoty, takhle vzorovaný. Jsou teda z Pepka, dole mají takhle gumu. A jsou strašně, strašně pohodlný. Jsou lehoučky, to je tak lehounký materiál. Ono by člověk řekl, že v tom bude hrozný vedro, ale vůbec není, jako i v pařáku to na sobě člověk snese. Má to teda takhle kapsy a jsou fakt úplně hrozně pohodlný a je teďka nosím skoro pořád. Na dovolenou určitě se budou hodit, protože jsou strašně, strašně pohodlný, jako neskutečně. Jsou teda v dětským. jsou z dětského oddělení, ale co už, no. Nevím, jestli je tam ještě mají, ale jsou úžasný. Jako já vidím i takhle, že jsou průhledný, takhle to nevidíte, ale jsou trošku průhledný, ale jenom takhle proti světlu, nic vám pod tím neprosvítá. Takže ty jsou úplně teďka mý miláčci. Takže tohle to bylo teda celý video, všechny oblíbenci, já se pokusím hned po dovolený zase natočit teda za červenec, ať už tam teda z krku a zase se dostanu do toho, že to budu točit někdy konce měsíce. No, já doufám, že se vám oblíbenci líbili, že třeba něco zase vyzkoušíte. A já se s vámi budu těšit zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!